OKTAGON 2 přinese 7. dubna i dlouho očekávanou premiéru jednoho z nejpopulárnějších zápasníků výzvy, Marka Bartla. Jeho soupeřem bude zástupce pražského pentagymu Michal Nepraš. Takže momentálně jsme po zápasnickém tréninku. Jsme v mojí skřínky. To je moje útočiště tady. Tam se schovávám svoje poklady. Jako je tabák, alebo jsou feťák. Zlaté hodziny. Telefonis. A tak. A pak, že fajtři jsou chudí. Čisto na prvním místě. Protože jsme po sebe lepí 9 spocených hlapajů, protože myslíme na regeneraci, tak se tam mají studenou vodu, samozřejmě, kecám. No pravda je. 78,9. Co to znamená? Že mi chybí ještě 9 kilo. To je pohoda. Momentálně se soustředím jenom na to, abych se připravoval tak, jak mám. V ténu. Pod nejlepšíma, s nejlepšíma, obětuju pro to všechno. Trávím celý svůj volný čas, kromě víkendu, kdy mám jeden den volno, nemám jinak volno vůbec nikdy. Nechci říct, že si s tím stěžu a jsem za to rád, že mám takový život. Plánoval jsem si to celý život, že takhle jednou dopadnu, že prostě se budu živit tím sportem, budu trénovat lidi, budu moct předávat to, co umím dál. Dávám do toho všechno, takže v tom zápase mě určitě nic nepřekvapí. Budu na 100% připravený. Zatímco si Bartl dával dokupy zraněnou nohu, podařilo se Neprašovi vyhrát 3 zápasy v řadě a očekává, že v duelu s Bartlem přidá i 4. vítězství. Ráno jsem vstával asi ve 6:45 kvůli rannímu tréninku, pak jdu domů, jenom se najím, zbalím si tašku a věci do školy, jdu do školy, mám většinou 3 přednášky a pak mám ještě odpoledne trénink, takže večer přijdu a večer mám ještě soukromky, takže pak přijdu domů, padnu do postele, jsem úplně hotový. Studuju Metropolitní univerzitu, obor mezinárodní obchod. Už mám ukončený bakalářský stupeň studia a teď jsem v prvním ročníku na navazujícím inženýrském studiu. Spolužáci na to reagují spíš, mě mají za takového asociála, protože mě to baví, já tím tréninkem žiju a nechodím se vůbec s nima třeba bavit, když je nějaký sedánek, tak většinou, když už tam jdu, tak vydržím třeba 2 hodiny, vůbec nepiju alkohol a mě prostě naplňuje to trénování. Máma mě v tom podporuje, táta byl ze začátku hodně proti, že táta je proti všem bojovým sportům a proti násilí, ale dlouho jsem s ním bojoval, že mi to i chvíli zakazoval, ale nevzdal jsem se a vydržel jsem u toho a táta jako už to bere jako součást mě. Jsem závislý na kafi, to je moje slabost. Dělám si kafe po arabském způsobu v džezvě a to je moje fakt závislost. To každý ráno si v tom dělám, je to takový můj rituál denní. Chutná Arábie. Jako čím víc zápasů samozřejmě člověk má, tak tím je to lepší. A myslím si, že ta nervozita k tomu patří. A kdo říká, že není nervózní, tak pěkně kecá. Je to úplně normální a je třeba si to přiznat. Je tam spousta emocí. Každý je máme. Přenesení té mise do toho zápasu už předem, už i takhle dlouhou dobu předem. Takže to je dobrý pomocník. Je to ta vizualizace, že pak člověk není tak překvapený. Takže to je vzpomínka na to, když jsem byl s Kubou Bilem, když jsem mu byl v rohu. A je to, znamená to pro mě jako zážitek na tu celou akci, na ten OKTAGON v Praze. Bylo to hrozně silný. Tohle, to jsou moje vítězní tejpy. To jsou moje vítězní tejpy z Olomouce, kdy jsem vyhrál za 18 sekund na knockout nebo TKO a napadlo mě, že si je tady vystavím jako prostě takový suvenýr z toho zápasu. No, já jsem takový hodně
takový vetešník, že mám slabost vyhazovat některé věci. Tady mám různé medaile a poháry z různých akcí. Hraju vlastně od 15. A hrál jsem v zušce, chodil jsem nejdřív na klavír, to jsem začal v 7. A pak jsem po nějakých 14-15 začal hrát na tu basovou kytaru. Hrál jsem i v kapele v jazzový. To já jsem pak na to neměl čas a začal jsem hodně sportovat. No a jakož člověk pak nemá tolik času na to, tak to šlo všechno stranou. No. Hraju hodně před zápasem, protože mě to uklidňuje. Jo? Ten klavír, ta baskytara, je to super. Člověk se trošku jako emočně vybije. Ta hudba je lék. Po vypadném z gymu, což se moc často nestává, na kafe zajdem. Večer mi čeká další trénink, takže potřebuji regenerovat, potřebuji odpočívat. Pojedem se podívat do mojej oblíbené kavárny. Tohle je takové jediné místo, kde chodím si odpočinout, že bydlím tady kousek za rohem. Takže to mám blízko a je tady nejlepší kafe podle mě v celé Bratislavě. Tak pojďme. Jsem po náročném tréninku, ještě mi čeká dneska jeden. Potřebuju energii. Sice tohle je rychlej cukr, ale kvalitní. Čínové, žádný chemie. A jenom dva. Normálně bych se dal tři, ale nechci vypadat za prase na kameru. Můj život od té doby, co jsem se nastěhoval do Bratislavy, je strašně monotónní, ale monotónní tak, že nestěžuju si, že jsem rád za to, jaký život to je. Žil jsem na to, abych takhle žil, prostě abych mohl se živit trénováním a jsem za to rád, jaký je. Takže můj den probíhá asi tak, že ráno vstanu, většinou okolo 5:30, naraňajkuju se, udělám si kafe do termosky, jdu dolů, tam už mě čeká nějaký soukromkář nebo soukromkářka, ty už mě tahají autem do gymu, protože jsem líný na to jezdit električkou. Jinak vlastně nemám žádné aktivity, nějaký jiný. Když jsem doma, tak jsem rád, že odpočívám, jdu se projít někam do města, jenom prostě abych vzduch načerpal, čistou hlavu, aby měl. Spíš takhle odpočinkový den, víš, že zajdu si sem na kafe, na nějaké dobré jídlo. To mi stačí, pustím si nějaký film a jenom ležím. Jsem vlastně poprvé v 70. ve Váhovce, poprvé za nový gym, poprvé v novém městě, hlavně poprvé od zranění. Takže si myslím, že v hlavě mi bude probíhat spousta věcí, ale snažím se na to nemyslet a věnovat se teď jenom tomu tréninku, a tak, abych se dobře připravil na ten zápas. Ne, já nemám v hlavě vůbec nic jiného, než to, že vyhraju. Že kdybych tam šel s tím, že byť jenom maličko bych zapřemýšlel nad tím, že co kdyby, tak už bych to prohrál. Mám to v hlavě nastavené tak, že prostě mě v té kleci nemůže potkat nic horšího, než to, co já znám. A určitě ten fighter nebude na takové úrovni, jak jsou moji sparinzi. Nemůže mě ničím překvapit. Já vím, že tam půjdu prostě, strašnou bitku dostane ten člověk a z neštěstí bude zkoušet nějaký takedown mrtvý a tam ho čeká, že okamžitě sprol a strašná dobíječka na zemi. A skončí to tak, že já ho naházím, já ho na té zemi uroluju a doma ho tam zlomím. To ti říkám, tak to bude. TJ Dillashaw proti Renanu Barovi při jejich prvním zápase. TJ Dillashaw tam šel jako underdog, všichni ho podceňovali, vzal to na poslední chvíli, šel tam jako náhradník a celých 5 kol mlátil toho šampiona, což byl Barov, a v posledním kole ho vypnul hankikem a dodělal údery na zemi. Pro mě je to velká motivace a ukázka toho, že nikdy nesmíte podceňovat nikoho. Takhle se já hraju před zápasem vždycky, tak snad se to podaří.